Vítám všechny u pokračování minulého adventního speciálu. Zase si ukážeme pár tipů na vánoční dárky s dopravní tématikou, které se vám budou líbit a možná vám je i Ježíšek přinese. Jako první vám doporučuji krásnou stavebnici Lego autobusová zastávka. Dostanete v ní pěkný třínápravový autobus s panely ukazujícími linku a směr, také má držák jízdních kol a v neposlední řadě je samozřejmě nízkopodlažní. Kromě autobusu dostanete ve stavebnici samozřejmě i samotnou zastávku. No, a já vám tu zastávku vlastně můžu i ukázat, protože ji tady mám po ruce. Tady je autobusová budka s košem, s jízdním řádem, reklamou na nějakou party a cedulí. A tady je trafika, která je hezky, má tady takhle sklopný novinový stánek. Takže je to vtipný, že si jako můžete říct, že když je to takhle, tak je otevřeno a potom to sklopíte a je zavřeno. Tady jsem ještě dodělal výdejní okénko nějakého obchůdku a obecně celá tato stavebnice se dá hezky předělat, takže pokud to chcete předělat podle svojí vlastní fantazie, tak můžete, protože to jde velmi snadno. Já jsem si vlastně tady přidal celý tenhle kousek, takhle, a pak jsem to vlastně spojil dohromady, protože původně to bylo odděleně. V minulém díle jsem vám ukazoval vtipnou samolepku zastávkového tabla u prdlavky. Můžete si však vytvořit i své vlastní zastávkové tablo na přání s jakýmkoliv chcete textem. Takže na něm nemusí být napsáno u prdlavky, ale třeba u Emila. Jde si navolit i svoji vlastní linku, takže tam potom můžete mít u Emila a že tam jezdí linka 999 například. I dnes tady mám knihu. Tentokrát se jedná o svět lokomotiv. Kniha mapuje téměř všechny lokomotivy, motorové i elektrické jednotky, které jezdily nebo ještě jezdí v České republice. Občas se v knize objeví i nějaký zahraniční vlak. Jsou v ní také vysvětleny drážní pojmy, jako je právě elektrická jednotka, motorová jednotka a tak dále. Tuhle knihu vám opravdu velmi doporučuji. Na chvíli si od dárku odpočineme, protože jeden fanoušek tohohle kanálu mi poslal své krásné výtvory z Lega. Tak si je pojďme ukázat. Udělal tento pěkný autobus inspirovaný návodem z loňského adventního speciálu a pak ještě krásný žlutý buldozer značky CAT. Na buldozeru se mi líbí, že tam je vevnitř udělané i ovládání pomocí páček. Takže ten buldozer je udělaný opravdu velmi detailně a moc se mi líbí. No a aby pro dnešek nebylo knih málo, tak tady mám ještě knihu, která se jmenuje Autobusy SOR. Napsal ji Martin Harák. A kniha kompletně mapuje historii autobusové značky SOR z Dolních Lipchav. Je tady od prvních autobusů SOR C7,5 Lily, ten je tady hezky detailně rozepsaný, až vlastně po novou řadu NS, která je tady sice jenom okrajově, protože kniha byla napsaná teprve v době jejího vzniku, té řady NS, takže je tady o tom jenom krátce na dvou stranách, ale už je tam i zmíněna ta řada NS. Je tady i o licenční vyráběných autobusech v Maďarsku a v Polsku, je tady o spolupráci se Škodovkou na trolejbusech, o nepovedených hybridních autobusech pro Prahu, a jsou tu i technické výkresy, najdete tu i prospekty, výkresy a všechno možné. Nesmím zapomenout ani na e-shop edoprava.com. V nabídce najdete přes 1000 produktů, jak z vlaky a autobusy, tak dokonce i z letadly. Dokonce se na něm prodávají i náušnice s lokomotivou Siemens Vectron a motorovým vozem řady 810. Nesmím zapomenout ani na hrnky, kalendáře, přívěšky, odznaky, Pexesa a mnoho dalšího. Takže na tenhle web se opravdu stojí za to podívat. Dnešní adventní speciál je u svého konce.
Doufám, že už se těšíte na příští díl, ve kterém vám představím letošní vánoční vozidla dopravního podniku hlavního města Prahy. Mějte se krásně a na viděnou!